O prvním červnovém víkendu ovládla Fulnek už 21. výstava patchworku. Výtvory sešité z malých kousků látek tu představili vystavovatelé a prodejci z Česka i zahraničí. Představujeme naše quilty, které jsme během roku ušili, nebo třeba i několika let. Každá z nás patchworkářek šije svým vlastním stylem, takže i když třeba máme jeden projekt, tak to vypadá všechno úplně jinak. Někteří vystavovatelé se technice věnují už desítky let. Paní Eva Linhartová s ní začala v důchodu a nepřestává ani ve svých téměř 80 letech. Já jsem ani nevěděla, co to je. A představte si, po 2 letech už jsem vyhrála první soutěž a to způsobilo, že jsem se pro ten patchwork tak nadchla, že každý rok šiju 2 velké quilty. Narodili se mi tady děti a začala jsem tady šít patchwork. Takže vlastně jsem první výstavu dělala v kapli svatého Rocha a za 4 roky zhruba už jsme měli tady skupinu. Já jsem velice ráda, že nám paní organizátorka zachovává přízeň a vrací se k nám každoročně do Fulneku. Probíhá to v objektech tady v kostele svatého Josefa, v kulturním domu ve Fulneku na obou sálech, v tělocvičně základní školy a v kapli svatého Rocha a Šebestiána. Kromě prohlídky vystavených kousků si mohli návštěvníci nakoupit taky materiál k vlastní výrobě. Máme krásné látky z Brazílie, které si necháváme dovážet, takže jsme vlastně jediní v České republice, kteří tyhle látky mají. Můžou si koupit předřezané balíčky, můžou si koupit tady ty nařezané už věci, nebo celý úplně velký balíky. Jako každý rok byla součástí taky soutěž, ve které návštěvníci hlasovali o nejlepším quiltu.